na přejímku, že bys eventuálně, že bys nebyli tu vevnitř. Jedničku tam přijde, Žiláčko. Vlastně, já mám jedničku na motorce. Tak jestli to tak, jestli to je volné, tak já mám jedničku na motorce. A máš to vyčištěné nebo něco? Můžu tam to chtěl v té svíčce dát. Já jsem normálně tu na svíčku dal drát, vytáhnul ho a ten klobouček tomu přitáhl. Až budeš mít chvílu, tak to odstartuj, jo? Tak, jdu. Kolik budu dávat?
Máš tam tu oranžovou, jo, Peťo? Jo. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Druhé místo obsadil Přemek Toman. A první místo ve speciálu dneska ovládl Hryša Ševčík. Nejtěžší, nejstarší. Nejtěžší, nejstarší. No, nejtěžší asi ne, ale nejstarší určitě. Vojtěch Sekanina? Tak to mám tady napsáno, tak to hlásím. Já to opravdu nepoznám. Mé děti to nejsou. Já vím, že jsem mladší. Takže oprava?